Vítám vás u dalšího tutoriálu o plugin FX. Ukážeme si, jak udělat materiál neboli takovou masku, aby se nám oheň pěkně hejbal. Budeme na to potřebovat ku příkladu cylindr, nebo pokud budete mít svůj objekt, já si zde použiju cylindr. Ku příkladu radius 6, h na 120. Tak otočím si ho. No, a budeme k tomu potřebovat jenom jeden materiál. Tady je normální standardní materiál, kde diffuse si otevřeme gradient ramp. A bude se nám jednat o to, že tady nám oheň spleje a bude pěkně pokračovat doprava a celý cylindr se nám pak jakoby začne hořet. No, a docílíme toho pomocí tady na animování na časové ose, kterou si trošku prodloužíme, aspoň 200. Zapneme si autokey, zde si přidáme ještě dva pointy a začneme zleva, první tři si dáme na bílou. A poslední dva na černo. Hned ze startu časové osy na nule. Budeme potřebovat co nejvíc doleva. Už si upravíme, když tak můžeme nechat klidně kousek bílé, opravíme graf editoru. Dáme prozatím takhle. Posuneme na 50 a posuneme si to aspoň do té poloviny. Příkladu takhle. Zde vidíte, jak to je animovaný. A na stovce už to dotáhneme pěkně ke konci. Opět nám tam zůstane kousek černýho. Tak stejně jenom si trošičku rozšíříme. Takhle, vypneme autokey. Tak aplikujeme na cylindr a podíváme se. Tak. Můžeme vidět, jak nám to nejde zleva doprava, ale ze zhora dolů, že jsme cylindr otočili o 90, tím si dáme na minus 90. Tak a jenom U si dáme tak minus 22. Tak. Takhle by to mělo vypadat. Pokud máte tady otevřený Map World, tak myslím, že toto nastavovat nemusíte, jak mám oškrklý, musím si nastavit Angel. Takže takhle nám to bude zhruba vypadat. Tak. Máme přidaný diffuse, opět si otevřeme a zde máme gradient ramp a přidáme si masku. Ano, zachováme. A tady zde v maskách přidáme noise. Ten budeme potřebovat, to bude jakoby oheň. Takže můžete si nastavit, jak chcete, můžete si nastavit i podle mě. Takže na fraktál. Takže takhle rozšířenější. Jenom si ještě upravím. Trošku to tmavší. Tak, takhle může být. Prostě chcete, aby vypadal oheň. Necháme prozatím takhle. Tak. To by nám stačilo. Teď už jenom ve standardech zvolíme Film Fix, uděláme si grid. Příklad takhle. Helpru přidáme od FilmFX ještě Object Source. Tam si přidáme ten cylindr. Tak, ještě si přidáme světlo. Nebudu používat jakoby smoke přímo zvlášť, ale budu používat smoke od ohně.
si světla nastavíme tak, aby měřilo pak celkový objekt. Že takhle můžeme nechat. Teď už jenom v panelu budeme potřebovat si přidat object source. Máme ho tam, takže smlouvu zavřeme, ten počet tam na takových 600 aspoň. A zde benzín, fuel, nový oheň, source from intensity. Otevřeme si pět materiál. Nevložíme tam takhle kouly, ale například tady z diffuse vytáhneme celou tu masku a dáme instantní. Tady by to bylo vše. Illumination si dáme to světlo targetový a multiply. Renderu Pyro K-mod, kde si uděláme trošku tmavý, tmavě červenou. Ještě si jednu přidám. Nebojme se toho, takhle můžeme nechat. Smoke, taky keyless mod. Ten dáme hodně tmavý. Tady by to bylo vše. Simulate iteration na 60. Turbulence na 2. Scale 10. Frame 5. Dáme 4. Detail na 5. Tak, simulate fuel. Hit production na 30. A zde máme fire create smoke. Teď přesně, no, používám to radši, je to mnohem lepší, že se nám oheň bude hýbat jakoby zleva doprava, že je lepší používat toto. Tady by to bylo vše. Jenom v generál spacing opět nějakou adaptivní kvalitu, 3 MB je opravdu málo, tak dáme aspoň 1,5. Tady úložiště. Můžeme se podívat. Už vidíme, jak se nám to tvoří. Tady máme tu chybičku, jak nám už svítilo to červený bílý, pardon, bílý světlo. To už se dá upravit tady, abyste to měli přímo od nuly. Už vidíte, jak se nám to utváří. Pěkně se oheň pohybuje. No ten celý cylindr se nám vlastně rozhoří. To je takový velmi jednoduchý efekt pomocí toho gradient rampu. A vložené masky, ten noise. Jinak by ten oheň byl jenom na tom takhle jakoby stál a jenom by to hořelo. Proto jsme si pomohli ten noise. Za chvíličku to bude mít celý rozhořený. Tady vidíte, jak pořád zůstává to tam. To, jak nám zůstávalo ten kousek píle. A to nám vůbec nevadí. Co dá dodělat. Tak, teď už se nám to pěkně rozhořelo celý. Tak. Musím podívat. Pěkný. No, turbulenci si můžeme klidně snížit. Strašně moc rychlý. Takže turbulenci. Verticity můžeme nechat klidně na jedničce. Tak. A materiál. Materiál na cylindr. Myslím, že cylindr používat nebudete. Budete mít ku příkladu jiný objekt. Takže pokud takhle si dáte, nic se nestane, bude to úplně to stejný. Tam šlo jenom o ten oheň. Všechno si dostane trošičku jiný spacing. To máme rychle renderovaný. Tady vidíme, že už turbulence už není to, co předtím.
se můžeme podívat. Opět záleží, co si přidáte na cylindr. Ale oheň je to pěkný, přímo se smoukem. Bych prozatím skončil, pokud budete mít nějaké nejasnosti, klidně mě napište.